Ahoj všichni, to je to dnešního videa a dnešní video bude první díl z mojí nový série, která se bude jmenovat Cooking by Ellie. A bude to vlastně o to, že si buď něco upečeme nebo uvaříme a dneska si teda něco upečeme a upečeme si jahodový muffiny. Budeme potřebovat hladkou mouku, kolik přesně to vám ještě řeknu později, potom polohrubou mouku, vanilkový cukr, prášek do pečiva, máslo, jahody samozřejmě, ty budeme mixovat. Potom dvě vajíčka, mléko a cukr. Jo, teda má být 100 gramů, takže jsem se tady navážela 100 gramů a ty teda teď se rozmixuju. Když jsem si rozmixovala jahody, tak si to teď rozdělím na dvě takové směsi. Jedna bude sypká a druhá tekutá. Ale ještě předtím, než si to rozdělím, jsem si takhle odměřila 85 gramů másla, který budeme rozpouštět, takže ho mám v takovémhle kastrůlku, dejme tomu. A teď si teda budeme dělat ty dvě směsi, tekutou a sypkou, a teď vám teda postupně řeknu, kolik čeho budeme potřebovat. 200 gramů hladké mouky a do toho ještě 50 gramů polohrubé mouky. 50 gramů polohrubé mouky. 100 gramů cukru. Dvě lžičky prášku na pečení, no asi vydám takhle zbytek. Vanilkový cukr. Dvě středně velká vejce. Jejdo. No, mám tam skořápku. Teď už je čas si rozehřát to máslo, aby nám potom schladlo, takže já už jsem si ho dala rozehřát. A teď si odměřím 200, pokud se nepletu, jo, 200 ml mléka. A dáme ho tam. A ještě tam teda přidám ty rozmixované jahody, pokud to nějak půjde, asi si budu muset vzít nějakou vidli. A ne, dobrý, já jsem se lekla, dobrý, je to tam. Já mezi tím, co se mi dělá to máslo, si to zamíchám a potom to schladlé máslo přidám. Takhle nějak to teda vypadá ještě bez toho másla. Když už mám máslo rozehřátý, tak ho tam přidám. A doporučuji vám klidně si to máslo rozehřát klidně dřív, protože nebudete muset tak dlouho čekat, než vychladne. I když teda ono to jako netrvá nějak dlouho. A zamíchám to. Ale klidně si to máslo rozehřejte dřív. Já jsem to udělala takhle, co jsem chtěla počekat. Teďkon smícháme ty dvě směsi dohromady. Je jedno, jestli sypkou do tekutý nebo tekutou do sypky, ale já mám tady tu mísu na tekutou směs větší, takže proto ještě trošku. Tak a zamícháme to. Ježiš, ura. No, to bude docela stuha, koukám. Pokud by byla směs moc tekutá, tak je jasný, že přidáte něco, co je sypkýho. To samý naopak. Takže to je jasný. Mně to vyšlo, že si myslím, že to je úplně asi akorát. Já jsem to nikdy nedělala, tady ty muffiny jahodový. Muffiny jsem dělala už nějaký, asi jo, dvoje myslím, že jsem dělala. Ale ty ne, ale myslím si, že tady to je ta konzistence. Jo, myslím si, že takhle by to mělo nějak vypadat, aby se to tak viděli teda. Mi tak trošku nedošlo, jestli to vidíte, tak asi nějak takhle. To mělo asi vypadat, si myslím. Teď konc budeme plnit, ale pokud máte košíčky, tak dáte první košíčky, tak jsem dala asi dva. Ne, dobrý. Tak první dáte košíčky, pokud košíčky nemáte, tak se to vytře máslem a moukou, myslím. Já nevím, mám košíčky, takže já vždycky používám košíčky. No a teď konc to budeme plnit do 3/4. By to nebylo úplně plný, protože ještě to nabobtná, jak se to bude pít, že? Když už máme košičky naplněný, takhle to teda vypadá, tak to dáme do trouby, do rozehřátý trouby na 180 stupňů na 25 minut. A abyste nemuseli čekat se mnou, tak kouzlo. No a muffiny jsou hotový, vypadají teda takhle. Jsou dobrý, akorát mi přijde, že jsou takový trošku tuší, asi je to tím, že možná měly být ještě trošku víc tekutý, ale jinak jsou chuťově dobrý. Je takový měkký a v originálním receptu je k tomu ještě krém, takže pokud byste si ten krém chtěli udělat, já jsem si ho nedělala, tak budete mít
Dole v popisku videa vlastně ten recept, ten odkaz na ten recept a můžete si ho udělat, anebo si ho nemusíte dělat, já jsem si ho nedělala. No a to je konec celého videa. Já doufám, že se vám video líbilo, že se vám líbila a bude líbit tady ta série. A mějte se krásně. Ahoj! Víny! Puf, puf, puf! Už je to víš.